Takže ahoj děti, dnes si povíme o tom, jak se harmonizuje lidová píseň. Nejdřív bychom si měli definovat, co je lidová píseň. Lidové písně jsou takové, u kterých není známý autor, takže většinou neznáme třeba, kdo napsal text nebo hudbu. Většinou se tato píseň šířila ústně, čili můžeme mít několik textových či instrumentálních verzí. To je také spojeno s tím, odkud tato lidová píseň pochází. Jelikož máme moravské lidové písně, máme slovanské lidové písně a máme české lidové písně. Čili lidových písní je veliká spousta. Je to oblíbený žánr například u dětí, nebo taktéž u hraní třeba u táboráku. Někteří hudební skladatelé z dřívější doby si třeba některé lidové písně vybírali k tomu, aby je nějak poupravili, či využili nějakou melodii z lidové písně do svého díla. Příklad využití lidové písně v nějakém díle můžeme vidět například u Bedřicha Smetany, který využil postup Kočka leze dírou v známé symfonické básni Vltava z mé vlasti. K harmonizaci lidové písně se nejčastěji užívají základní harmonické funkce, což je tónika, subdominanta a dominanta nebo dominantní septakord. Pro dnešní ukázku jsem si vybral píseň Holka modrooká, kde právě místo dominanty využiji takzvaně dominantní septakord. Harmonizace lidové písně může probíhat několika způsoby. Buď můžeme harmonizovat všechny tóny melodie, což je velice složité a tento postup si dneska neukážeme. Dnes si ukážeme zharmonizování základních dob, což je první a třetí doba, vlastně ty těžké doby ve 4/4 taktu. Může se taktéž užívat pro bohatší harmonii, se může využívat takzvané mimotonální akordy nebo akordy vedlejší těm základním harmonickým akordům, jako je tónika, subdominanta a dominanta. Pokud využíváme k harmonizaci základní harmonické funkce, jako je tónika, subdominanta a dominanta, tak tóniku většinou hrajeme v základním tvaru a ostatní akordické funkce hrajeme v nějakém obratu. Většinou je to kvart sextakord. Proto my zde máme tóniku D fis a subdominantu nebudeme hrát GHD, ale DGH. Většinou se využívá v lidových písních taktéž předehra a může se využívat i dohra. V lidových písních můžeme vlastně hrát tu levou ruku různými způsoby. Můžeme ten akord hrát rozkladem, ale to se k holce modrooké moc nehodí. Poté můžeme hrát takzvaně polkový příraz, který se už k holce modrooké hodí. A nebo můžeme hrát akordy v základním tvaru.